Abram se půjde jezdit, no, Abram, já nevím, jak máme dlouho, půl hodiny. Máme si na půl očky. Tyvore, ona je, tyvore, ta čubina. Erik. Sajt. Dobře. Luky Kory. Sajt. Dobrý. No, na chvilku. Ty vole, to je potvora ten pes. Tato, hele, a tu ani 3 lidi na streamu. Já beru asi směr. Jo, tady nějaký přístav, koukám. Směr po tý dva. Honza Hron. Sajt. Ahoj. Nigelhbot. Sajt. Zavináč Honza Hron, Terminatet. Stop spamming caps, Vargy. Terry. Sajt. Ahoj. Ahoj a vítejte na dnešním streamu. Aktuálně jdeme. Připravte se odbočit vpravo. V Bulharsku. Odbočte vpravo a potom odbočte vpravo. Erik. Sajt. Jeď k policajtu. Odbočte vpravo. Jdeme nahoru. Pozor, jedete příliš rychle. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Držte se vpravo. Teď sjeďte. A jedeme. Pozor, jedete příliš rychle. Aktuálně jsme bez. A 30. úroveň, jo. To je pecka. Honza Hron. Sajt. Deas nikdy farming sim 22. Držte se vpravo. Ale to má myslím, že i v počítači. Sajt. Zavináč Honza Hron, Mon 2, stop spamming caps. Erik. Sajt. To je jak v realitě. Jo, jo, mám to nastavit na vysoký detaily. Zatím to nějak zvládá, ten můj veterán. Nebudí, on je refreš, ty vole. Držte se vlevo. A máme odbočit. Tam vidět nebo ne? Nechle. Na kruhovém objezdu užijte druhý výjezd. Erik. Teď sjeďte. Ty seš na dálnici. Už nejsem na dálnici, teď jdu ve městě. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš. Jsem ve městě, no. Nebo prostě obec. Luky Kory. Sajt. Mám, chceš dalšího sledujícího. Erik. Sajt. Že jedeš tak rychle. No, byla tam 50, já jsem měl asi 70. Za každý like na tento stream nebo odběr děkuji. Jasně, děkuji za Derek. Každý stream. Pozor, jedete Sight. Příliš rychle. Jo. Jedem po silnici 22, no. Jedem nahoru. Pozor, jedete příliš Sight. Rychle. Chceš mě podpořit na Facebooku, tak se přidej na stránku Rendis 1989, kde najdeš záznam mého streamu i videa z YouTube. Na FB budou i časem soutěže o hry. Pozor, jedete příliš rychle. Máme 80, jedem 90. A pojď teď. Pozor, jedete příliš rychle.
Pozor, jedete Perry. Příliš rychle. Sight. Nemáš zač person turquoise waving. Jo. To aktuálně děláte, pozor, krom toho, že sledujete tento stream. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Ano, ta navigace furt bude kecat. Jedná se i na o model 2023, myslím je. Vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Jinak používám mody na odstranění jakoby... Pozor, jedete příliš rychle. ...toho zákazu. Takže to vypadá trošku reálnější. A mám tam reální názvy firem a loga. Pozor, jedete příliš rychle. Tady tudy jsem snad ještě životně nejel. Máme 4 hodiny pozor, a 9 minut, jo. Reálně máme půl pátý, teď zase co vymýšlíš. Roxy, vydrž to a půjdeme spolu ven, jo. Pozor, jedete příliš rychle. Si něco zahraju a půjdeme, jo. Roxinko. Ty půjdeme spolu. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. A tady myslím, pozor, jedete příliš rychle. 70, jo. Tady někdy budete přístav. Pozor, jedete příliš rychle. Jo, no to můžu vidět. Mardan, jo. Město. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Já vím, že jedu rychle. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Pozor, jedete příliš rychle. Jaký převodník, ne? Já můžu si. To je jenom převod z divaru. Je a nemá cel. To tu čumím. To vidím snad poprvé tu animaci, veď? Já i říkám, že půjdeme ven, jo. I říkám, že půjdeme ven.
Za to, čo mi, že si dělá o práci udělat? Přepočítávám trasu. Je. Odbočte vlevo. A dostali jsme to achievement. Pozor, jedete příliš rychle. Připravte se odbočit vpravo. Pozor, jedete příliš rychle. Odbočte vpravo. Provozné tady. Pozor, jedete příliš rychle. Okay, koukám 50. Pozor, jedete příliš rychle. Kola. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle.
Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Pozor, jedete příliš rychle. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Pozor, jedete příliš rychle. Jeďte rovně. Jdeme jinudy. Prosím, otočte se do protisměru, jakmile to bude možné. Hledám novou trasu. Nevadí, najdu, přepočítávám. Až to bude možné, otočte se do protisměru. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. No, podíváme se, kudy bychom mohli jet ještě. Kde jsme tady? Tady jsme teda fakt nebyli. Carrefour. Pojď, Luki Kory.